Ano. No, Zdení, já si myslím, že v tomto případě to bude o hodně jednodušší, protože veškeré vybavení na požární útok dodává pořadatel mistrovství světa, takže se provede doopravdy jenom taková rychlá kontrola, protože veškeré nářadí bylo přeměřeno a schváleno již před zahájením těchto disciplín. Družstva si losovala de facto sady nářadí, s kterými svůj pokus poběží, nic svého, kromě přilep a opasku a dresu vlastně a bot, když to tak vezmeme, jinak na pokuse neměli. Rafał Sielovniuk, to je první reprezentant Polska. Polsko se nám teď představuje. Bartoš Vloch, Šimon Sienkiewicz, Grabowski Lukáš, Marcin Filipčák, Radoslav Cirson a Mateusz Bankowski. To je tedy složení toho posledního týmu, posledního státu. Samozřejmě diváci Fire TV o tento pozdrav nepřijdou. Samozřejmě i my zde ve studiu máme tento pozdrav přichystán. Samozřejmě se objeví v nějaké pauzičce, ale teď už pojďme na soutěžní provedení požárního útoku družstva Polska. Zatím to vypadá v pořádku. Proudaři budou u čáry nástřiku. Výstřiky okolo 21. 20. vteřiny, pokud jsem dobře koukal. To by mělo znamenat velice pěkný čas pro Polsko. 28, tedy 78. To je průběžné třetí místo, pokud se dobře dívám. První terč 27,60, počká se na schválení. Pokus je platný, takže je tomu tak. Polsko se dostává na průběžnou trojku. No a chtěl jsem říci, že tím máme uzavřené první pokusy, ale mohli jsme před malinkou chvilku slyšet z úst Jirky, že ještě Rusové ti budou svůj první pokus opakovat, ale zatím na tom vedoucím místě Česká republika, na místě druhém Bělorusko, místo třetí Polsko, na místě čtvrtém Kazachstán, na pátém místě nám zatím figuruje Rusko, ale to, jak jste několikrát mohli slyšet,